kompletně celý oplechovaný to auto ze spoda. Nevím, k čemu já to potřebuju, ale je dobrý, že to tam je. Čus party, já vás zdravím u nového videa a v dnešním videu tady máme nový takový projekt, spíš takový jako pracovní auto, jo. Protože teďko tematicky já tady mám zrovna tohle z toho, co tady dělám, což je nažehlování triček a tak nějak jako celý se to snažím celou dobu posouvat dál a tohle z toho. A teďko před nějakou dobou byl Beroun Meet. Jo, a to jsem si asi 3 dny předtím jsem si rozmyslel, že e-shop vemu sebou, jo. Takže ono vzít tohle to tak nějak všechno plus ještě další věci, které jako k tomu byly potřeba, nějaký stolek, tohle, tamhle, tak do těch 2 Poršáků se mi to nevešlo vůbec. Musel to být Martiner s 6, což jako na mě nadával, protože jsme mu mačkali koberce, že jo, a to. Takže to nebylo vůbec příjemné. No a tím, že já to chci jako posouvat celý tak nějak dál, tak bylo třeba zamyslet se nad tím, že bych potřeboval nějaký praktický auto. Ne, že by třeba V70 nebo to XCčko, co mám, nebylo praktický auto, to vůbec, ale potřeboval jsem něco většího. Land Rover prostě není spolehlivý, tohleto, takže to jsem úplně zavrh. No a za chvíli vám ukážu teda, u čeho jsem skončil nakonec. A já jenom chci na příští rok fakt to posunout trošku dál zase a udělat takovou chill zónu na těch srazech a vzít všechno sebou, to, co tady vlastně vytvářím, tak to vzít sebou a předat vám to tak nějak jako osobně, aby jsme pokecali a tohleto, ukázat vám ty auta. A tak no, prostě udělat to hezký, fakt chill zouničku, nějaký sedačky, tohleto, tamhleto a to prostě do těch 2 Poršáků nenaruju, i kdybych chtěl. Takže si ukážem, co teda jsem pořídil. I když jsem to nechtěl takhle brzo jako pořizovat, ale prostě nedá se svítit. No takže pořídil jsem teda takovýhle užitkový vůz, no, pořádnej, takže s tím budeme jezdit teda na srazy a bude to pěkný, bylo dělat to vybydlí, je to bílý vevnitř, už bude krásný a do toho se nahází veškerý bordel a budeme jezdit. Ne, samozřejmě dělám si srandu, hele, to jste si mysleli určitě, že bych si pořídil tohleto, to zdaleka nemám, ale je to moc hezký, ale my si teďko ukážem opravdu, co jsem pořídil, protože to auto je naprosto skvělý. Je naprosto skvělý. Za mě teda aspoň. Tak jdem se na to mrknout. Konečně už teda. No. Takže co jiného by to bylo než téčko? Protože já jsem přemýšlel nad Vitem, nad Customem. S Customem jsem teďko jezdil, nebo můžu s ním jezdit, jako, takže si to můžu vyzkoušet s takovou tu civilnější verzí s tou 9-místnou. Ale zase, kdyby to byla skříň, protože já jsem chtěl skříň, tak zádu ten Custom nemá normálně pružiny, má tam listáky, což jako je nepohodlný hrozně. Takže potom, když jsem si to projížděl všechno a rozhodovala i nějaká cena, tak prostě T-čko furt bylo mi nejblíž a vždycky jsem to auto měl rád. Určitě se mě tady budete ptát, kde je T5ka, mulťák, tak toho jsem prodal už asi před 2 rokama, měl ho Ogi, ten ho vybydlel a já jsem ho vybydloval taky, tak nějak, ale furt jsem se o to tak nějak staral, ale bylo mi líto, když já jsem třeba vozil kola z Německa, to byla taky jedna éra, která už je za mnou a tak mi bylo prostě líto do toho světlého vnitřku naházet jako několik sad kol nebo něco převážet a tohle to a prostě jsem chtěl skříň. Dlouhou dobu, až se mi to teďko splnilo konečně, takže tady je takovej jako díky klukům, že jsem se k tomu dostal, protože je to takovej jako jednorožec, bych řekl,
hodně chtěnej, a to je T6 103 2 litr Fear Motion a ještě s uzávěrkou, jo. Což jako moc nebejvá úplně. A my si to můžeme projít teda, co tady je, co tady není. Má to nějaký šrámy samozřejmě a tak, ale na ten můj jako co to chci, na to, co to chci, tak je to úplně skvělý, jo. Takže je to taková švestka modrá. Není to úplně pošťák, takže nejsem pošťák Dušan, ale prostě je to modrý. Já nevím, jak tam, sundej si ty brejle možná, aby si viděl, jestli to je tmavý nebo není. No. Takže jde tam vidět. Jo. No hele, tak pojď se tady kouknout. Je to špinavý, vybydlený, tady vosy tady jsou, nebo co to je. Hele, tady když já si sem vlezu takhle s bodinou, tak ty vole, Láďo, no hele, máme tady kožený paket, jo, tříramínko s multifunkcí, se vším všudy, je to dobrý, tempomat to má, má to klimu, to jsem hlavně chtěl, au, to jsem hlavně chtěl, aby to mělo klimu, aby to nemělo švihadla, protože nepochopím, jako kdo si mohl navolit auto se švihadlama takovýhle. A opravdu i ty T6 jsem viděl normálně se švihadlama bez klimy, jo, to musí být jako pekelný. Má to velký rádio a tady to má teda tu špéru, což jsem teda ještě nevyzkoušel, nevím, jestli to někdy použiju, možná v zimě, třeba na nějaký výjezd, ale úplně jako čtyřkolku jsem nepotřeboval, ale když to tam bylo a ještě s tou špérou, tak jako říkám, dobrý, paráda. A ještě co to má, tak to má bufíka, komplet, jo. I s telestartem normálně na klíčkách, takže to je úplně epesní, jako tadyhle ta varianta. Takže to bylo fajn. Samozřejmě do budoucna mám tady v plánu nějaký úpravy, tohle se to vyměnit ten kaslík za multivaňácky a takovýhle věci, jo. Má to tady přepážku, takhle očalouněnou, ale když sem půjdeš, nevím, jestli tohle je Origo nebo není, nebo jestli to někdo dělal, ale každopádně je to jako pěkný, což jsem se docela divil. Takže to je takhle, má to tady dlen z ty světlý sedačky, chtěl bych samozřejmě ty kapitánský z mulťáka, že jo, sem dát dvě. No, takže to je předek. To si třísknu. No a tady je zadek takhle, hele. Takže z tohohle já jsem úplně nejvíc nadšený, protože tohle je přesně to, co jsem chtěl. Já bych si to chtěl udělat jako takovýho rychlýho... Musíš tady. No. Co? Dobrý, jo? Já bych si to chtěl totiž to auto udělat jako takovýho rychlýho kempra, když bychom nikam jeli. Ale zároveň by to mělo sloužit prostě jako auto pro všechno, ne, že bych tady udělal pevnou vestavbu jako nějakou nebo tohle, to vůbec nechci, protože opravdu to auto potřebuju tadyhle, potřebuju používat na ty věci, hlavně co se týká e-shopu a tohodle z toho, nebo i teďko nově, co jsme domluvený, vlastně člověk, který mi vozí auta, kterýho byla ta Panamera, tak budu jezdit nejspíš leštit auta normálně jako pojízdně, jako nějaký škrábance na dveřích a podobně pro jednu firmu, takže v tomhle tom to bude super, protože já když si tady udělám jednu postel, tak můžu přespat, za dva dny bude hotovo, vyleštěno všechno, stáncem hodím tohle, takže plány jsou velký, uvidíme, jak to bude fungovat. Takže to má takhle šoupačky, nemá to tady okna. Což je teda můj takovej cíl, zima je, jo, no, což je můj takovej cíl teda tadyhle to fiknout celý a Angláni na to prodávají normálně s tím oknem na ty párky, takže to bych sem dal to výdejní takovou tu šoupačku, tak sem i na druhou stranu a tady to vlastně zůstane plechový. Tady to má nějaký odvětrávání, to ani nevím proč, co a jak. A to je tohle, ty lítačky jsem jako nechtěl původně, ale ono
ve finále to vůbec není špatný. Jo, takhle otevřu a mám to tady. Je to krásný. No a při nejhorším se to dá předělat všechno, ale oni ty lítačky opravdu mají něco do sebe. Takže to je takhle, tadyhle ten vzadu. A ještě další věc, co je důležitý, to si tady z té strany. Je tady Béďa, samozřejmě. Jo, tadyhle. Bude zase světlý, ne? Co? Ne. Dobrý, co? Ukaž. No, to je dobrý. Ježíš, to je krásný pejsek. Ty to krásný pejsek, ježíši. Jak u těma očima tam. Koukej, jak jsme krásný tady, při západu slunce. No, ježíši, Borisu. Hele, poškrábej mi to, klidně se. No a tady se děly nějaký věci, tady jsou nějaký škrábance, nějaký... Ale myslím si, že to půjde vytáhnout, je to lehce prohlý. No a prosím tě, tady se musíme skrčit dolů. Hele, pojď, šup. Dřepíky, bolej mě záda taky, neboj se nic. Hele, ale tady. Kompletně celý oplechovaný to auto, ze spoda. Nevím, k čemu já to potřebuju. Ale je dobrý, že to tam je. No. Takže tak, tady od nalizání práh, takže to se bude řešit před zimou klasicky. Jo, a samozřejmě i ten plíšek to má vepředu. Tadyhle je blatníček, ale nic, co by nešlo vyřešit. Myslím si, že to PDRkem půjde vytahat. Hele, dost toho psa, už tam netoč. Ty přestaň pozovat. To je přesně ono. Co tu nohu? Vyndej to. Mě to odřeš. Já to říkal, neštvi mě, nebo půjdeš na louku, štípnou tě. No hele, a tady vepředu. Volkswagen. No, ne, tady, hele, tady je koni pas. Hele, pojď sem. Mám ho, hele, skočil tam. No, a tady je samozřejmě ten dekl. Opět musíš tam takhle pod to. Co, ty to vidět? Takhle, tady. To je hodně dobrý, hele. Hodně dobrý. No, takže plány jsou teda teďko takový, že uděláme s Lukášem rozvody, co se týká i toho řemínku ponořeného v tom voleji, což je absolutní nesmysl. No a to bude základní jako nějaký servis oleje ve všem úplně v diferáku, samozřejmě v motoru, nejspíše v převodovce bych udělal a potom něco je na nápravě, něco tam bouchá, takže to budu muset řešit, ještě chci sundat to oplechování, právě si tam třeba nejsou nějaký šutry, aby to nedělalo ono, ale myslím si, že nějaký stabíky nebo něco prostě tam bude volného, takže to se udělá a pak se to začne ladit a uspůsobovat k tomu, aby jsme příští rok mohli jezdit po srazech a přivíst vám nějaký e-shop, samozřejmě paní tady, jo, a tohleto, no, takže chtěl bych to vymyslet tak, aby jsme vždycky přivezli dvě ty auta a tohleto v tom bude teda naložený e-shop, případně by jsme se v tom vyspali nebo nahoře, samozřejmě ve stanu, to uvidíme, jaký budou možnosti a jak to stihneme všechno a hrozně se na to těším, na ten příští rok, bude to fajn, si myslím. No, co bys si k tomu řekla ještě ty? Nic k tomu nemáš, je ti zima, bolí tě ruce, takže budeme asi končit. No, takže tohle bude teda všechno pro tohle video, je to jenom taková seznamovačka, rychle jsme si to oběhli a doufám, že vás tady to bude bavit, protože mě to bude bavit neskutečně a nikdy jsem si nemyslel, že už se vrátím k Volkswagenu, já jsem na to zanevřel, už jsem to nechtěl, ale prostě není nic lepšího než téčko, jo, takže prostě je to tam, já to mám rád, téčka jsem měl rád vždycky, no, tím bych to ukončil, hele, a těším se na vás u dalšího videa příští týden,
Děkuju, že nakupujete na e-shopu a že mě podporujete touhle formou, ať už Hero Hero, YouTube členství, nebo že si tam něco zakoupíte. To je úplně nejlepší podpora pro mě, protože za to samozřejmě dostáváte věci zpátky. Takže mějte se hezky, opravdu teď už to ukončujeme, paní tady mrzne a jedem to uklidit. Čus!